Tak moji milovaní, všetky vás moc zdravím a jsem rád, že vás zase vidím. A nechtěl bych zapomenout, Jaroška mě prosila, abych vás všechny pozdravoval, tak to rád vyřizuju, protože ona tu nemůže být z důvodu, které vy všichni znáte, a tak aspoň rád vyřídím její pozdravy. Díky. Díky. Dneska bych chtěl začít takovou úvahou, nezvláštní, jak hloupě člověk může mít myšlenky a dokonce jim věří. U sebe jsem jich taky našel. Jednu vám svěřím. V jednom takovém období života jsem si říkal, co já budu ke konci své služby vlastně kázat. Vždyť už jsem kázal o všem důležitém, co mi ještě zbude. Neměl bych si já šetřit trošku ty témata a byla to hloupá myšlenka. Zjistil jsem v průběhu let, že ono je tomu naopak. Čím je člověk starší, čím víc vidí, tím víc témat mu vyvstává, za co je potřeba kázat a co je potřeba učit. Každý člověk, pokud roste v Kristu a taky v poznání, tak je to jako když stoupá na vysokou horu. Čím je výš, tak tím dál a tím víc vidí. A v tom, jak jsem pak pochopil, je to tajemství dobrých kazatelů. Já jsem od mládí rád poslouchal muže, jako byli Josef Fabián, Veiko Maninen, kteří byli ve věku mých spíš dědečků než otců. A fascinovalo mě, že ti lidi mají tolik co dát, že to, co oni kázali, bylo opravdu hodnotné. Člověk se z toho něco naučil o Bohu, o sobě, o manželství, o modlitbě, o jiných zemích a kulturách. Prostě mnoho se z toho dalo naučit. Bylo to tím, že ti bratři během svého života duchovně vyrostli a mohli pomoct růst nám mladším. V tomto je starší věk lepší. Není v mnoha věcech dobrý, ale v tomto je lepší, že člověk časem bývá moudřejší. Není to automatické, podmínkou je, že pokud roste v Kristu, nebo v poznání písma, ve zkušenostech, v lásce a tak dále. Pokud v těchto oblastech neroste, tak zůstane až do stáří prázdný. Připomnělo mi to podobenství, jak Pán Ježíš říkal, že království Boží je jako když se sítí z moře, vybere všecko, co tam je, pak si sednou a vybírají. To, co bylo, to, co je dobré, to znamená to, co je k jídlu, to dávají do nádob a špatné pryč zahazují. Tak si myslím, že je to i s lidskýma zkušenostmi, že bychom měli jak si ve svém životě vzít to, co bylo dobré, to, co bylo Boží, a to, co je špatné, zahazovat pryč. Kéž bychom my všichni, co jsme tu, získali moudrost. I pro sebe, pro svůj život, i pro druhé, abychom měli co dát těm, kteří budou potřebovat. Přes Vánoce a první týden nového roku jsem přečetl knížku Přísloví a kazatel a obojí je o hledání moudrosti. Já bych vám chtěl dneska předat nějaké bohatství. Něco, co jsem sám v životě poznal jako vzácné, jako hodnotné, něco, co jsem vybral jako drahé a co se mi osvědčilo. Souvisí to s textem, který jsme si jako pro sbor vytáhli. Není tu, myslím, dneska Daník Jurena, ale on nám vytáhl verš pro nový rok a ten verš je taky z Přísloví. Kdo máte písmo, můžete si otevřít. Je to v Přísloví v 19. kapitole ve verši 20 až 21 a já to přečtu z českého studijního překladu. Poslechni radu, přijmi naučení, abys nakonec zmoudřel. V srdci člověka je mnoho plánů, ale Hospodinův plán se naplní. Toto jsou dva verše, které jsme si vytáhli pro letošní rok. A ty verše nás nabádají k poučení. Člověk se má nechat poučit. Poslechni radu, přijmi naučení.
Na jiných místech písma je napsáno, že se učíme i skrze kárání, trestání a tak dále. Ale cílem toho všeho je, abychom zmoudřeli. A o tom taky pojednává Bible na mnoha místech, že moudrost je dražší než ryzí zlato. Že je prostě užitečná. Když se díváte kolem sebe v životě, a v Biblii je to taky, není samozřejmé, že se člověk poučí. Určitě znáte případy, situace, kdy lidé se nepoučí. Mysleli bychom, že každý chce jednat správně, každý chce být moudrý. A opravdu asi většina lidí chce jednat správně. Ale z různých důvodů to tak nedopadá. Já jsem připravil 3 takové důvody. Třeba proto lidé nejsou moudří a nejednají správně, protože si chtějí víc užívat, než aby jednali správně. To znamená, jejich špatný pohled, jejich sobectví překoná to, co by mělo být správně. Za druhé, lidé můžou mít různé představy o tom, co je správně. Mnozí lidé si myslí, že správné je dělat něco, co my bychom považovali za hřích a odmítli bychom to. Za třetí, častý důvod bývá, že člověk se nepoučí, protože nechce přiznat chybu. Příliš by ho to pokořovalo, že se zmýlil, a než by to připustil, tak raději jede dál. A těch důvodů by bylo víc, proč lidé třeba by chtěli jednat správně, ale nakonec nejednají. Moudrost je v tom vidět pravdivě, co je opravdu skutečná pravda. A nejenom to vidět, ale taky dokázat podle toho žít. Moudrost má tu dobrou vlastnost, že není teoretická. Nestačí, že se to někde naučíme, vyčteme z knížek a víme to, a dokud to nezačneme žít, tak nám to k ničemu neprospěje a moudří nejsme. A má důležitou druhou vlastnost, moudrost, že když ji začneme žít, tak se nám začíná otvírat obzor a přijmeme další moudrost a další moudrost a další a začne se to rozmnožovat. Přijmi naučení, poslechni radu. Ale od koho? Tady se myslí od Boha. On je ten moudrý, který ví, které věci jsou správné. On nás chce dovést k plnému životu, k moudrosti, ke správnému jednání i smýšlení. Tady bych měl takovou radu ke všem, kteří třeba jsou mezi námi a Pána Ježíše ještě nepřijali do svého srdce jako Pána Spasitele. Možná ho uznávají, možná v něho nějak věří, ale ještě mu nedali jako svůj život, nedali mu vládu ve svém životě. A tohle není evangelizační kázání, ale já bych chtěl vás povzbudit, jestli chcete v životě najít moudrost, jestli chcete radu od Boha, vydejte svůj život Pánu Ježíši. Protože, jak jsem řekl, nestačí to slyšet a znát, my to potřebujeme žít. Jedině v něm máme tu sílu, abychom to žít dokázali. Takže pokud někdo z vás ještě Pána Ježíše nemá ve svém srdci, nedal mu vědomě vládu, udělejte to. Je to ten nejlepší krok, který ve svém životě udělat můžete. Pán Bůh nás dovede k té moudrosti, pokud se my necháme vést. V tom je ten život s ním zajímavý, že my se můžeme pořád učit, pořád je to zajímavé, pořád něco objevujeme nového, pořád nějak korigujeme svoje jednání během života i svoje myšlení tak, aby on byl oslaven. Ten život s ním není nudný. Můžeme zažívat chvíle těžké, chvíle obrovsky radostné, ale nezažijeme nudu, pokud půjdeme za Ježíšem a necháme se vést. Teď se tedy dostanu k tomu, co vám chci říct. To, co my k tomu potřebujeme, abychom poslechli radu a přijali naučení, je poučitelnost. Poučitelnost je tématem našeho dnešního kázání.
Balthazar Hubmaier byl významný teolog a kazatel anabaptistického hnutí v 16. století. Už jsem ho tady kdysi vzpomínal. On 2 roky působil i totiž v Mikulově, když byl na útěku z Německa. A po těch 2 letech, co působil tady v Mikulově, tak byl pak zatčen a obviněn katolickou vrchností z kacířství. A odpověděl: mohu se mýlit, jsem jen člověk, ale kacířem být nemohu, neboť si stále žádám poučení ze slova Božího. To byla hluboká pravda. Člověk se může mýlit, i když je věřící, i když je oddaný Pánu a věří, že je vedený Duchem Svatým, i když je studovaný, i když je zkušený, může se mýlit. Ale když si žádá poučení, tak má ten správný postoj. Uznává svou omylnost, chtěl být správně, a tak spoléhá na Boha a na Boží slovo. Ochota nechat se poučit je opravdové bohatství. To je podstatné a klíčové pro život. Znám lidi, kteří jsou na cestě za Pánem Ježíšem už mnoho let. A přestože jsou starší než já, vidím na nich vývoj. Vidím, že nejsou zastaralí, že nezatvrdli někde v myšlenkách 60. nebo 70. let, ale neustále se vyvíjejí a rostou, protože si žádají poučení od Boha a od jeho slova. Mě to v životě inspirovalo a vyznávám, že i já mám touhu se nechat poučit. Nechci zakrnět. Nechci si myslet, že už jsem došel, ale věřím, že jsem stále na cestě a chci jít dopředu. Věřím taky, že Pán Bůh nás po 50 nepošle do starého železa, ale že pokud se budeme učit, budeme stále růst. Pokud by všichni lidi na světě byli poučitelní, byli by všichni na světě časem i moudří. Ale není to tak. Jsou lidé nepoučitelní. O tom taky široce vypovídá kniha Přísloví, například ve verši: jako se pes navrací ke svému zvratku, tak hlupák opakuje svou hloupost. Proč opakuje hloupost? No, protože se nepoučil. Udělal chybu, způsobil si nějakou škodu nebo druhému, ale nevedlo ho to k tomu, že by to změnil. Udělá to příště zas. V příslovích je hlupákem označovaný ne člověk, který má malou inteligenci, tak jak se to v naší kultuře myslí. Hlupákem je podle Bible člověk, který se nedá poučit. A k tomu je taky jedno expresivní vyjádření v přísloví 27:22. I kdyby stloukl hlupáka v hmoždíři paličkou spolu se zrnem, jeho hloupost se od něho neodvrátí. Jo, jako bychom to řekli svýma slovama, i kdyby jsi ho bil, nenechá se poučit. A skutečně nepoučitelní lidé trpí. Jsou lidé, kteří udělají v životě chybu, zadluží se, mají s tím strašné starosti, ale zadluží se zas. Prostě nepochopili, že tohle není cesta, že tohle nemají dělat. Jsou lidé, kteří si třeba rozbíjí manželství určitým svým postojem. Rozvedou se, znovu se ožení nebo vdají a udělají to stejné. Prostě vymyslel bych spoustu příkladů, kdy lidé udělají chyby, trpí tím jejich okolí. A přesto se z toho nepoučí a udělají to zas a zas. Poučitelnost je podstatná vlastnost, která rozhoduje, jestli budu moudrým, nebo budu hlupákem. Dokonce rozhoduje o tom, jestli se mi bude dařit na zemi dobře, nebo špatně. Poučitelnost rozhoduje o tom, jestli vykonám Boží vůli ve svém životě, nebo se minu. Každý, kdo má rád Pána, a kdo má rád taky sám sebe, aspoň trošku, tak by měl chtít být poučitelný.
Přísloví 26.12 říká, viděl jsi člověka moudrého ve svých očích? Pro hlupáka je víc naděje než pro něj. Co to slovo říká? Že velkou překážkou poučitelnosti je, když sám sebe člověk už považuje za moudrého. Viděl jsi člověka moudrého ve svých očích? Znamená, on nebyl moudrý, on si to myslel. Ve svých očích byl moudrý. Takový člověk si říká, co mi kdo může dát? Já sám vím nejlíp. A potom mu nejste dost dobří. Kdybyste mu i něco řekli, on pohrdne vaši radou, protože vy nejste dost dobří pro něj. On se cítí jako moudrý a proto poučitelnost je pro něho prakticky nemožná. Pokud by takovýhle postoj někdo z nás měl, rychle se ho zbavme. Pamatujme, že podobně mluvil ten sbor laodicejský ve zjevení Jana, kde ten sbor říká, jsem bohatý, zbohatl jsem a nic nepotřebuji. A co mu na to pán Ježíš odpověděl? Totiž ještě, abych upřesnil, ten sbor, myslím si, nemluvil o majetkovém bohatství. Myslím si, že oni sami sebe chápali jako duchovně bohaté, jako na výši, jakože už jsou tam, kde měli být, už dál nemají kam jít. A pán Ježíš jim říká, jsi ubohý, politování hodný a chudý, slepý a nahý. Já usvědčuji a kárám ty, které miluji. Buď tedy horlivý a učím pokání. Ti lidé v tom sboru laodicejském si mysleli, my už všechno víme, my už všechno máme, jsme bohatí. Pán jim říká pravý opak, v jeho očích to bylo úplně naopak. Nic nevidíte, jste chudí, potřebujete. On jim říká, radím vám, nebo radím ti, abys ode mě koupil. A teď říká, co by měli vlastně získat, aby opravdu byli bohatí, jak se o sobě domnívali. Takže to je ten postoj, kdy člověk nebo sbor si myslí, že už všechno má, že už je dost moudrý, dost, já nevím co, dost duchovně na výši. Když jsme u toho sboru v Laodiceji, i my tvoříme sbor a já bych se rád vyjádřil i k situaci, jak já ji vidím. Už jsem to tady kdysi říkal, že minulý rok byl pro nás těžký, i pro mě jako pro pastora bylo těžké to vidět a uvažovat, co z toho bude, co se stane. Procházeli jsme otřesy, ale v tomto týdnu, a věřím vnitř, že Pán Bůh mi to nějak ukázal, jsem to uviděl jinak. Vědomil jsem si, že je dobře, že věci nějak vyšly na povrch, protože mají být uzdraveny. Uviděl jsem v tom dobrou naději, že Pán s náma jedná, že nenechá věci jen tak být, ale že otřesy jsou kolikrát od něj, aby věci se ukázaly ve své skutečné podobě a aby on mohl jednat. Takže moje naděje pro tenhle rok je, že Pán Bůh s náma bude jednat. A velice doufám, že si z toho vezmeme. Protože kdyby ne, tak přijdou další otřesy a ještě větší. Věřím z celého srdce, že Pán Bůh je s tímto sborem. Že má pro něj své plány a zamýšlí ho posílit tak, jak možná si ani nedokážeme představit. Nevěřím tomu poloňsku, že by kdokoliv z našeho sboru mohl říct, jsme bohatí, zbohatli jsme, nikoho nepotřebujeme. Naopak vyznáváme, že jsme si vědomi svých nedostatků, poznali jsme, jak daleko máme k dokonalosti a jak moc se máme ještě co učit od Pána Ježíše. Takže věřím, že tenhle postoj je zdravý a pokud ho máme a budeme ho mít, Pán Bůh s náma bude jednat a bude nás učit. Mimochodem, to učednictví je i
tématem apoštolské církve na tento rok. Učednictví znamená učit se. Učedníkem může být každý z nás, kdo se hlásí ke Kristu. Protože on si nepovolává schopné manažery, dobré odborníky, nadané poradce a instruktory. On si povolává učedníky. Lidi, do kterých může otisknout sám sebe. Do kterých může vložit principy Božího království, do kterých může vložit lásku. Touhu po záchraně ztracených. Tak, jak se do tvárné keramické hlíny otiskne ten tvar, který ten keramik tomu chce dát, tak se Pán chce znázornit v nás. Nebo jako se do pečetního vosku vtiskne pečeť, tak Pán Ježíš chce být vidět v nás. K tomu nemusíme být dokonalí a nejsme, ale musíme k tomu být tvární. Jinými slovy, musíme se nechat poučit. A tak, bratři a sestry, co vy si myslíte? Jseš ochotný se nechat poučit? Připouštíme, že jsme celoživotně ve škole a že se chceme naučit od mistra, jako je on. Jestli to tak máte, tak jsem moc rád. Byl bych velice vděčný, kdyby tohle byl postoj všech nás. My jsme slyšeli, že v pátek 14. ledna máme celosborový den modliteb a půstu. Modleme se za církev. Modleme se, protože ona to potřebuje. Prochází obdobím, v kterých potřebuje Boží moudrost, Boží vedení, Boží cestu. Modleme se za národ, protože i náš národ to potřebuje a sám premiér řekl, že tenhle rok bude pravděpodobně nejtěžší rok v historii svobodného Česka. Modleme se za náš sbor, protože i náš sbor loni procházel těžkýma věcma a potřebujeme. Ale nezapomeňme se taky modlit za sebe. Modleme se každý sám za sebe, Pane, chci se nechat poučit. Ukaž mi, jak ty mě vidíš. Já si můžu něco namlouvat, ale ty mi ukáž, co je správně a kde se mýlím a co mám opustit. Tuhle modlitbu nezapomeňte přidat během těch denních a nočních modliteb, které budeme mít. Já tak mám naději, že ty naše modlitby, abyste věděli, tak zítra to začne. Zítřkem začne ten celocírkevní modlitební řetěz apoštolské církve, zítra začne Vyškov a každý den bude jeden sbor na řadě, který se bude modlit. A v každém sboru budou zase lidé, kteří se budou modlit. A tak mě to dalo obraz takového kanga, když jako jedním úderem za druhým proráží beton. Já bych byl rád, aby naše modlitby byly jako kango, které prorazí mnohé takové ty hradby nepřítele, mnohé těžkosti, které nešly prolomit. Moc bych si přál, aby naše modlitby byly zacílené, aby jsme prostě se modlili z celého srdce, s vírou, že Pán Bůh nás vyslyší, že ty modlitby budou klíčové pro celý tento rok. Nezapomeňme se modlit. Opravdu, vezme to vážně, nejenom, aby se zaplnili nějaké kolonky a nejenom, abychom si odškrkli fajfku, že jsme splnili jakousi povinnost, ale využijeme tu příležitost modlitbám, že budeme bojovat, že se budeme postit záměrně s tím, že chceme, aby jsme vnímali Boží prostě vůli, abychom se za ní modlili, abychom o ní stáli, aby Pán Bůh ji mohl prosadit. Já vidím, že prostě Bůh jedná, že se v mnoha ohledech dějou převratné věci, ale modlit se je třeba. Vraťme se tedy k té ochotě nechat se poučit. Můžeme říct, někteří jste to řekli, ano, chci se nechat poučit, vidím, že poučitelnost je dobrá, Bohu se to líbí. Ale přesto ještě bych vás chtěl na něco upozornit, že přijdou pokušení, nejasnosti a komplikace. My zmoudříme, pokud přijmeme radu a poslechneme naučení, ale ne každou.
jenom tu Boží radu a to Boží naučení. Pán Bůh k nám svou radu často komunikuje prostřednictvím lidí. Ale na neštěstí i ďábel k nám často svou radu komunikuje prostřednictvím lidí. A my, kdybychom poslechli každou radu, co nám lidi říkají, tak nikam nedojde. My potřebujeme z těch rad, z toho, co lidé říkají, vybrat. Potřebujeme rozlišit, co je to Boží, co je lidské a co je dokonce od zlého. Tak bych chtěl dát takové dvě jednoduché rady. Spíš ti Boží radu přinese věřící člověk než nevěřící. A spíš z těch věřících ti Boží radu přinese člověk bohabojný než ten, který si žije, jak chce. A tak proto tady je sbor. Proto máme my tu úžasnou výhodu, sloužíme taky jeden druhému k tomu, aby člověk nezabloudil, aby slyšel Boží radu. Ve sboru je ochrana. Úlohou starších a pastorů je usměrnit, poučit. Ale jeden druhého můžeme v různých situacích vhodně poučit, přinést mu dobrou radu. Pavel píše Titovi, promiňte, aby ve sboru starší ženy vyučovaly mladší v dobrém, jak mít rády své muže a děti, jak být cudné, rozvážné, pracovité v domácnosti a tak dále. I to, že tady sedíme a posloucháme Boží slovo, to je výhoda, kterou jinde lidé nemají. To je něco mimořádného. To v televizi se nevysílá a v rádiu a málo kdo tuhle možnost má. My ji máme, tak máme úžasnou možnost poslechnout radu, přijmout naučení a slyšet to správné. Nám lidem je vlastní to, že z pravidla jsme náchylní poslechnout radu od toho, kdo je nám sympatický. To neznamená, že to musí být ten správný člověk. Sympatický ještě neznamená ten, který jsem řekl, že by to měl být. Nebo přijmeme radu, která se nám hodí, když už máme si z něčeho vybrat. Opustíme takové sklony a budeme se v životě méně mýlit. O radu si přijďte k lidem, u kterých vidíte zbožný život a moudrost. Když poznáte, že to, co vám radí, je Boží rada, udělejte ji. A tady ještě takovou odbočku malou udělám. Nenechte se úplně zmást, když někdo řekne, Pán mi ukázal. Někteří lidé to říkají jen tak. Když to říkáme, mějme to ověřené, že nám to opravdu Pán řekl. Protože tento výrok už nemá odvolání. Vemte si, kdybych třeba já řekl někomu, udělej to a to, a on mi řekl, ale Pán mi ukázal, že mám udělat něco právě jiného. Co já bych mu mohl říct? Pán je větší autorita než já to uznávám. Ale pokud se ten člověk jenom zaštiťuje autoritou Boží, aby nemusel udělat to, co já mu řeknu, tak hřeší, protože si bere do úst Boha tam, kde on není. Takže pokušení, nejasnosti a komplikace v tom, co je ta Boží rada a co je to Boží naučení, to nám do života přijde. A může se stát, že naletíme špatné radě, ale podstatné je, jestli jsme poučitelní. Protože i když naletíme, i když uděláme chybu, Pán Bůh nás v tom nenechá. On vidí naše srdce, že chceme jít správně, že chceme se nechat poučit a on si najde cestu, jak nás upozornit, že jsme udělali chybu a která cesta je ta správná. Všecko nemůže být pravda. Řeknu vám takový židovský vtip, jak za rabínem přišel pan Blumenthal a stěžoval syna Goldsteina. Jak v určité situaci ten Goldstein se zachoval vůči panu Blumenthalovi prostě špatně. A rabín řekl, máš pravdu. Za chvíli ale přišel Goldstein a vysvětlil tu situaci úplně z jiného pohledu a vypadalo to, že Blumenthal je na vině. A rabín mu řekl, máš pravdu.
Slyšela to rabínova manželka a říká, prosím tě, ale ty jsi řekl, že Blumenthal má pravdu a Goldsteinovi jsi řekl, že Goldstein má pravdu, oba nemůžou mít pravdu. Rabín řekl, i ty máš pravdu. Že všechno nemůže být pravda. Musíme si skutečně vybrat, co je ta Boží rada. Tak tím skončím. Verš na tenhle rok jsme si probrali. Poslechni radu, přijmi naučení, abys nakonec zmoudřel. Řekli jsme si, že ochota nechat se poučit rozhodne o tom, jestli budeš moudrým nebo hlupákem. Ochota nechat se poučit rozhodne o tom, jestli budeš učedníkem Kristovým, anebo jestli budeš hercem, který to jenom hraje. Pochopili jste, že ochota nechat se poučit souvisí s pokorou. Pyšný se nepoučí a padne, a to my v žádném případě nechceme. Pochopili jsme, jaká je výhoda, že máme Boží slovo a že máme sbor. Protože s velikou pravděpodobností se k nám častěji a správněji dostanou ty Boží rady. Radujme se z toho, že duchovně porosteme i do vysokého věku, pokud budeme mít pokornou ochotu nechat se učit a měnit. A druhá část toho verše, který jsem četl, v srdci člověka je mnoho plánů, ale Hospodinův plán se naplní. To si necháme do příští neděle, protože dneska už bychom to nestihli. Pojďme teď ještě před Pánem vyjádřit to rozhodnutí, že v roce 2022 budeme poučitelní a poprosme ho, aby nám k tomu dal milost, abychom z jeho milosti rostli do moudrosti. Pojďme se postavit a pomodleme se. Náš Pane, my se rozhodujeme, že se chceme nechat od tebe učit. Rozhodujeme se, že nechceme být tvrdí na svých názorech, nechceme být pyšní, že si myslíme, že máme pravdu a že nic už jiného není, ale chceme, Pane, slyšet tvou radu a tvé naučení. Prosíme, dej nám moudrost, ať to k nám doléhá, dej nám rozlišení, ať poznáme to, co mluvíš ty, a dej nám také, Pane, sílu to vykonat, abychom nakonec zmoudřeli. Amen. Amen.